I just wanna make you sweat. Takže čusli, já vás zdravím a vítám vás u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. A jak můžete vidět, tak začínáme na 11. francouzský. A já už mám tady 77. level a dneska jsem dokonce už dokončil zrcadlo. Myslím si, že je to docela, jakoby, není to úplně mega brzo, ale docela brzo to je. A my si dneska můžeme tady zkusit najít nějaké nové věci a zkusit si jedno podzemko, protože navíc nemám houby samozřejmě. Takže heblíte. Jestli mi někdo psal, už tuším jakoby do komentářů pod nějaký předminulý let's play, jak se to čte, ale už jsem to zase zapomněl, že já si to potom najdu a v příštím videjku už to bude lepší. Doufám aspoň. Takhle, zatím si vylepšíme něco, trošku staty, protože jak samozřejmě můžete vědět, tak dneska je Gold Event, zlatý víkend, a padá snad 500% goldů navíc, tuším, že to tak je, buď 300% nebo nějak tak, prostě já si to moc nepamatuju takhle z hlavy, ale je to určitě, je to hodně, o dost víc, takže vy, co máte možnost, určitě si kupte 10 pivek, protože se to vyplatí. A zvlášť na těch už větších levelech 250+. My tady máme nějaký podzemko, já jsem dal nějakýho králíka. Nedali jsme ho, fajn, nevadí. Tak si můžeme zkusit ještě arenku a asi ji dáme, no i když já jsem tady docela vysoko v arence, zkusíme tady Koronea. Kaš, dobře mi. A 17% album! To je hodně špatný. Kruby, kam se to s tebou žene? Tak, teď jsme na S11, ne, španělský. A tady vlastně asi nic novýho není, zatím si myslím, jsem třetí, ale ještě mám dneska před sebou 300 touhy. Zatím teda pracuju, aby jsem měl hodně goldu a mohl si zvýšit staty. Takže já si hezky pojedu v Happy Houru. V hodině, kdy můžu přeskakovat úkoly. To je od 11. Určitě tady dneska ještě mám pro vás takový jedno překvapení a to vyjde cca ve 23.00 bych to mohl mít uploadnutý na YouTube, si myslím. A samozřejmě vy, co se už nedostanete na YouTube, tak to uvidíte zítra. Určitě budete mít času dost. Tak, a co se my podíváme na S20, a my tady nemáme ani žádný boj, což je špatný. Tak si tady dáme podzemko a zkusíme neklidnou duši. Tak co? Já tady piju a samozřejmě jsem se polil jako vždycky. Bohužel jsme ji nedali. A tak si dáme arenku. Jsem na 18. pozici, hodně špatný. Takže zkusíme zautočit na Melhouse, kterýho bychom měli dát, asi si myslím. Ano, už dva kritiky jsem dostal samozřejmě. Why not 3 kritiky? Já mám větší štěstí než on a on mi dá víc kritiků než dám já. Fucking logic, bitch. Jako, nedává to smysl prostě, tady ta logika Shakes and Fidget, že prostě já dám... já mám prostě, teď dneska jsem útočil na Like for You, myslím. A on má štěstí 3000 v podstatě a má 36%. A já mám 42%, což je o 6% víc a o 500 bodů ve statech víc mám já než on. A zajímavé je to, že on mi dal 4 kritiky v boji a já jemu jeden. Velmi zajímavý a mě tady koukám, že mě tady došla i výdrž, tak si ji hnedka najdem. A škoda, že nepadnu za goldy. A samozřejmě, že teďko mi žádný lektvárky nebudou padat, zrovna teďkon. Když je potřebuju, hej, jako. A aspoň nějaký na inteligenci, fajn. Ty se taky hoděj. A super, už jsou tady i na výdrž. Nejdřív se můžu ale podívat, jestli tady nemám něco toho, zbraň. Já už jsem tady, myslím, dával. Něco.
Takže jste mi říkali, že když mi svítí hajzl, proč nepracuju v farence nebo nedělám úkoly? Ou, ještě dvě ty jo, pivka. Hej! No jasný, zrovna teďko mi musí spadnout shockwave, nebo co to je za s rajdu. Vecko. A teď on mi svítí, takže co to znamená? To zkusím. Jo, jsem tam něco dal, jasné. Když mi svítí, tak to znamená, že jsem tam něco dal, OK. A teď si to rovnou můžu teda ještě ověřit. Protože tady, já samozřejmě já to musím takovou všechny ty stránky znovu načíst. Když mi to spadlo, že jo, samozřejmě v ten nejhorší okamžik. Ale to se mi poslední dobou stává docela často. Nebo dost často, tak třeba jednou za dvě, tři hodinky se mi to stane. Jo, a na S18 si vezbrneme questík. Hej, co to je, kurva? What the fuck? Co to je? Tak. Já to asi budu muset pouznout, nebo už se to načetlo? Jo, už se to načetlo, už to vypadá v pohodě. Laguje mi Shakes and Fidget, jak je toto možné? Jo, a teď on mi to nesvítí, jasný. Jo, a nejdřív se podíváme k bábě, jestli nechce nějakou věc, bodky, tak ty máš bodky, bábu. Tak. A něco hodíme do vecka. Ano. Tak. A už to svítí, jasný. OK, už to chápu, ach, to Shakesko je složitý. Na můj mozeček, obohoučký. Tak, pojď. To dáme, ne, věš. Oh shit, skoro. Fajn, nevadí. Můžeme si tady vylepšit ale naše pomocníky, asi si myslím. Jej, tady ten má školačinu. Oh, tak to je frajer. Tak, a teď ho třeba dáme, ne? Nebo jak se na tom s věcma? Provará se na tom s věcma hodně špatně. Třeba mu dát bodky a takový ten talisman. A tady zrovna nic není. Tady talisman taky není, váj. Jo, tak si přeměníme věc nějakou, akorát, že to mi bude k ničemu. Tam byla zrovna síla, kterou jsem mohl nasadit, ano, chytře já. Takže tady to asi moc potřebovat nebudu, si myslím, co? Jo. Mhm. Takže to můžeme rovnou zahodit. A já si můžu zkusit ještě jednou tu věž, sice asi nedám. No, barbarský bird ubírá hodně málo. Nejvíc ubírá můj frér se školačinou samozřejmě. Tak jo, zkusím ještě jednou. Překvap, berte, nepřekvapíš, fajn. Hezký kritik. Pojď ještě, hej, dobře. No jo, magický Marek si to docela školí, ale když... No. Možná, že ho asi nedám určitě, že? Jinak, jak jsem začal točit ty dvě nový série, třeba to, jak tam to splachování, jo, tak to jsem se ještě nerozhodl, jestli to budu dělat s mluveným komentářem. A jo, teď jsem si vlastně něco připomněl, tak ještě vám pak něco řeknu. A ty věže, tak ty se budou odehrávat na světě 20, jenom na světě 20. A budou už vždycky s nějakou hudbou. Jo, ale ještě, předtím než začnu pokračovat v nějakým let's play, tak vám ukážu tadyhle strobol, myslím, že to bylo tenhle ten. Já bych chtěl točit na svůj kanál Kruby Studios ještě nějaký další hru. A kvůli tomu jsem tady založil nějaký stropol, kde vy vlastně můžete vybrat jednu z věcí, kterou mám ještě točit. Odkaz na to budete mít v popisku videa. A tak prostě mi tam něco zaškrtněte, já budu strašně rád. A co bude mít prostě nejvíc hlasů, nebo to bude v té vyšší třeba pětině, tak to budu točit. Ale tak už zase zpátky k Shakeovi. To jsme si zasekli na světě 18 a já jsem chtěl tady udělat ještě nějakou arenku. Mařina 60, 666. Ukaž se. Má víc síly, ale... A má více výdrže. What? A já mám víc štěstí! A proto tě nedám. Škoda, už jsem si myslel, že budu dobrý a dám jí. Ne, kecám, já jsem věděl, že prohrou, ne, nevěděl, já jsem chtěl vyhrát. Cena 17, nějaký boj jsme neměli, OK, fajn. Zkusíme si čarobchod a zbrojku. Tak, aspoň nějaký epic nějaká věc, ehlík naštěstí. Tyhle, já už neumím ani mluvit, hej.
Viděli jste to? Já jsem to normálně držel a ono se to nechtělo ke mně dostat. To je zlý. 312, no. Tam Epic naštěstí. Ten je oni o hodně věcí horší, ale hodně bodů horší, ale já se ho stejně nechám. Můžeme zkusit ale válečníka černé lebky. To vypadá zajímavě. Asi ho nedáme. Určitě ne. Tak, taky si tady můžeme zkusit nějakou arenku. Tak ji nedám, vždyť je o 11 levelů kurník horší. Já mluvím slušně. Na S20 slyším něco? Moji kytárku. Ano, jak jsem psal do komentářů po druhou částí Epic Eventu, jsem psal, že ta školačina je hulka, tak proč ji mám nasazenou? Já si měl nasazenou jenom proto, že se mi prostě líbí. Věděl jsem, že je horší a proto jsem měl vlastně tu kytárku pořád v inventáři. Jinak ty tři věci, ty tři hulky, takový ty, víte co, s tou hlavou prostě, s tou zombiáckou hlavou, tak ty jsem si přeměnil a padly mi z toho Tejta na trojstat. A pak mi z toho padla Tejta, taky na trojstat, takže fajn. Můžeme si tady zvýšit úroveň těch frérů, ale do věže nepůjdem. Hádejte proč. Už jsem to dneska říkal, vy to víte. Takže si na arence dáme nějaký fight, nějaký dobrý quest. A podíváme se na S15, kde máme zbrojku. A už budu za chvilku 250. Ano, jak jsem říkal, tak pořád připravuju nějaký hobičky si sem dát stranou. Z toho by byl úplně super let's play, si myslím, kdybychom tady tu postavu nějak trošku zmátořili a dali do pohody. 250, kde bych byl, no nic moc, 60. a 70. pozice, ale to je taky v pohodě. Zkusíme si nějakou arénku, třeba kokosáka. 666, hej, zase na nějakýho féra, s číslem, oh shit, viděli jste ten kritik. Hodně dobře on. Trýznitel, zkusíme trýznitele, nedáme ho, fajn. Takže zkusíme cech, kouknu se do cechu, nič tu nie je. A ve zbrojce, taky nic, jak můžete sami vidět. Ne, dnešní díl je takový nějaký katastrofický, se mi nějak vůbec nedaří. S14, už jsem 297 a za chvilku budu 300, no je to tak, super, těším se. Úplně jak štem budu mít prostě 3-0-0, úplně yes, to bude prostě boží. Jinak tady lechtvar nemám nasazený úmyslně, nasadím si jenom tady ten naštěstí třeba. To nemám prázdný tu kolonku. A dáme si arénku, protože tady můžeme jít ještě vejš než na 40. pozice. Zkusíme třeba máninku. Taky má nějaký zlatý profil. He. What the f? Já mám větší hlavní atribut. Já mám větší výdrž. A neporazím level 281. So for game logic. Fuck it. OK. Tady už jsme byli, takže se podíváme ještě na S9 americkou. A tady si můžeme vyzvednout weapon shop, čili zbrojku. Ale nemůžeme se nic koupit, protože tam nic hezkého nemáme. A včera obchodě jsme na tom úplně stejně, takže si zkusíme pouze zabijáka, neskusíme, ano. Musíme tady něco hodit do WC. Tak. A šup. Je to tam. Stlumit si zvuky. Tak. A zkusit zabijáka. Šup. Ano, o půlku, OK, to nevadí. Takže pro dnešek už to bude všechno. Nebo aspoň z tohohle videjka z Let's Playu. Takže já se s váma pro dnešek loučím a těším se zase u dalšího videjka. Mějte se a čus.